She'd take the world off my shoulders if it was ever to move. Proč nejsi tady? Už to vypadalo, že Simírův příběh na dobro skončil. Kde jsi? Naše srdce strádala, prahla po pokračování. Doufali jsme. Důvěra v policii je pryč. Tohle přeci nemůže být konec. Všechno je na nic! Na nic! Naše modlitby byly vyslyšeny. Kruci! Z brusu nové, nablízkané celovečeráky Kobry 11 se řítí na vaše obrazovky. 3 soboty po sobě ve 20:30 na Nova Action.